Buď špartmeni, já jsem Sorin a vítám vás u dalšího dílu na hru Crysis, teda Far Cry 4. To já už si to normálně pletu, jo. Zbraně a všechno máme stejný jako předtím a když jsem to zapnul, tak jsem je akorát aktualizovala nebo aktivovala prostě, nebo aktivoval tenhle úkol. A máme jít asi na stanoviště, teď nevím. Jo, no, na stanoviště. Tak tam jdem. Jo, ale určitě tam nebudu lítat přes to letvé, protože to vždycky když vylítnu, tak se zabiju o ten strom. Čunící. Ježiš. Tyhle po mně hned půjdou, ne? Do prdele. Pardon. Ach jo, jsem nechtěl. No nic, vezmeme si tuhle 4kolku a dojedeme tam. Čunící. A nebo ne. Vezmeme si tady to. Rogalo. Já nevím, jestli jsem to ukazoval. Ale máme na tomhle samopalu ten zaměřovač. Takže si vezmeme Rogalo a doletíme tam. Naštěstí s tím Rogalem to nebude zase tak dlouho trvat, než kdyby jsme tam jeli autem, takže super. No, to jsem říkal. Tak ono to nejde zase tak daleko. Ale určitě nebudu letět, nepoletím až tam. Já přistanu někdy kousek o tamtu. O toho stanoviště, jestli ho máme dobít. Asi jo, ale časty se mohl zjít. No, nevadí. Stop. Prčit. Tohle jsem čekal, no. Ach jo. No nic, stejně už jsme kousek, takže si vezmeme to auto a dojedeme tam. Ne, já jsem chtěl vzít tu bednu. Nevadí, kašlem na ní. Nebudeme ji brát, sakra. No, za chvíli jsme tam, takže už bych mohl tady zastavit. Nebo ne, ještě dojedeme kousek. Stanoviště. Jasně, to vím. Jo, tady už rovnou zastavíme. Ale čím máme vůbec tlumič? Jak vidím, tak asi ne. No. Tak, tohle budeme muset dobít tou mačetou. Ach jo. Nevadí, vlastně na tuhle zbraň ani nejde dát tlumič. Kolik vás to vůbec je? Tamhle další. No, dost jich je u sebe. Což nebude dobrý. Snad mě neuvidí, když se schovám za to auto. Super. Já to vím. Ach jo. Kdyby nebyl aspoň takhle u sebe, by to bylo dost lepší. To je propaganda. Super. Už jsem myslel, že se netrefím. To je jak vidím, tak se toho nikdo nevšim. Hustý. Ne. Cípneš. Ne. Sakra. Nevadí, taky zabijeme. Cípni. No, zase tak hodně jich tu není. Zatím. Já bych jej prohledával, protože peníze budeme hodně potřebovat. Tohle je co? Jo, to bude asi ten deník. Tamhle by někdy měla být propaganda. Pardon za menší střih, ale to nevadí.
A já zase nic nevidím. Jen vylezte. Další mrtvej. Wow, to byl headshot. Cípneš. Jo, první stanoviště dobitý. Vlastně jak jsem minule říkal, takže v tomhle díle bychom se mohli podívat na ty vedlejší mise. No podle toho, kolik jich tu bude. Jestli jich tu bude dost, nebo aspoň nějaký, tak se na ně podíváme. Felt like the right thing to do. Your mother would be proud. You want to reach, what is it, Lakshmana? Getting there won't be easy. We lost the north to Pagan Min years ago and we're struggling here in the south. I promised my mom I'd bring her ashes there. It was her dying wish. Think about it, Ajay. Your mother knew exactly what would happen once you showed up here in Kirat. The son of Mohan Ghale returning to the war-torn land of his birth. Ishwari was a smart woman. You being here, helping our cause, is no accident. Stand with us, Ajay. Join the Golden Path, and I promise you, you will fulfill your mother's dying wish. Whether it was to spread her ashes at Lakshmana, or to accomplish something greater. Did my parents really start the Golden Path? They did. Their goal was to free Kirat from Pagan's regime. Now you have a chance to help us finish the work they started. Just think about it, Ajay. Oh, Mom. Looks like we're staying. První akt dokončen. Jo, ale to bychom mohli mít ty dovednosti, no. Co jsem říkal, takže kolik jich máme? Jeden. Nechci, to asi... Jo, ne. Tohle si pak odemknu. Na to potřebuju 2, že jo. Jo, a já mám jenom 1. Kooperativní hraní, OK. To bychom mohli s kámošem, ne, bychom mohli někdy natočit. Teda jestli se to povede, ten kooperativ. Takže se teď kouknem na ty. Jestli to jsou nějaký dobrý vedlejší mise. Urk. Jo, to je kampaňová. A ne. Ale jo. Můžeme se kouknout na ty vedlejší, když jsme tady. Ale. Nějaký závody, ale ty určitě teď ne. Bazar. Co je tohle? Teda záchrana rukojmí, no. OK. Ne, většině na to bychom potřebovali ten tlumič. Dáme zásoby zlaté stezky. No. Ty vole. Jo. Tak se napartíme sem. A dojdeme tam. Nebo spíš jdeme autem. Jo, nebo že bychom dali tohle, za to je docela dost peněz. Jo, vlastně to je to záchrana rokomí, já jsem taky debil. Rovno když jsme tady, tak si... Nebo tak tohle prodám a doplníme si munici a koukneme, jestli tu není nějaká lepší zbraň. Nebo lepší, spíš to... Něco s tlumičem, protože to budeme potřebovat. Vlastně jde na škorpíka dát tlumič. Nejde nic. Škoda. No to asi taky ne. Bohužel. Ale co to? Jo, luk vlastně ten bychom mohli použít. No tak nic, no. Ježíš, já dal záchranu rukojmí vlastně. No nic, tak si vezmeme na to luk.
Ale to mě napadá, jestli můžeme už dávat. Jo, super. No aspoň, že máme tohle. Tak rovnou jdeme na tu záchranu rukojmí, no. Jo, vlastně my už máme ty 2 dovednostní body, takže si vezmeme i tohle, super. Smrt z výšky, to se nám určitě bude hodit. Co je tohle propaganda, super, takže tu odstraníme. Jo, ten deník jsme sebrali, no. A rovnou tam dojedem. Vlastně kolik máme šípů? No to jedno, pak se kouknu. Za to aspoň dost peněz a rovnou v tomhle díle se teda koukneme na ty vedlejší mise, které teď máme, a v dalším díle bychom se koukli na hlavní příběhový. To už máme další dovednostní bod, takže bychom si něco vzali. Smrt ze spodu. OK. Tohle ne, zatím ne. No. Nevím. Teď bych si zatím nic z toho nebral, jako až budeme mít další ty. To bych chtělo udělat pak i ty hlavní mise zase. Aby jsme se to dostali dál, odemkli i lepší zbraně, ti se odemknou vlastně těma buď stanovištěma, a nebo těma věžema. To už jsme tady, jo. Tady byl. Zastavíme už hráči tady. Vlastně když nás odhalej, tak je všechny povražděj. Kde máme ten luk? Tady. Jo, super. Nejdřív se všechny označíme, aby jsme věděli, kde jsou. Tamhle jeden debil. Ty vole, musíme jít někam jinam. Ale 4kolka. Kolik jich tu je? Že bychom ho zabili rovnou? Nebo teď ještě ne? Já právě, že nevím, kde všichni jsou. Ale když zabijem... Já teď nevím, jestli když ho zabijeme a nějaký nepřátel si ho všimne, tak jestli začnou vraždit ty rukojmí nebo ne. Já ho zabiju. Mrtvej. Aha. Rovnou si vezmeme tyhle bedny, které tady jsou. Cípni. Ho. Jak to levituje. Lol. Kde je ta bedna? Vlastně je tady dobrý to, že když někoho zabijete tím lukem a pak k němu půjdete, jako kdybyste ho chtěli okráznout takhle, prostě se k němu takhle půjdete, tak si ten číp vezmete zpátky. Tady jsou 2, tam je 3. Tohle bude poslední. Do prdele. Oh, stihl jsem to. Jo. Oh, tak tohle bylo dobrý. Zachránili jsme všechny. Jo, vlastně my tam máme ten loot. Když ho to kuchneme. Rovnou vás rozvážem. Protože za to máme peníze. Tady je další. Tady je ta propaganda, taky rovnou odstraníme. Tamhle by měl být další rukojmí, jo. Tady. Nevadí. Jo, máme celkem dost peněz. Ještě si vezmeme tyhle bedny a šli bychom na další úkol. To... Co tady je? Aha. To je jak? Asi jo. To je docela nebezpečný parchanti.
Já tak půjdu na ty zásoby zlaté stezky. Co je tohle? Mise zlaté stezky. No. Máme tu jenom tohle už poslední mise. Nebo jako vedlejší mise, která tu zatím je. To nevadí, tak uděláme tuhle vedlejší misi a pak se koukneme na tu mise od Harka. Hurka teda. OK. Jak je to daleko? Kousek. Ale nebyl... Jo, nebylo by rychlejší, kdyby jsme jeli tam tudy? Než to takhle objížděli, jo. Jo, půjdem tudy. Možná by to bylo lepší. Jo, bylo. Tak oni chtějí, aby jsme to objížděli. Nebudem to objíždět, to nás... Ojej. Tak rovnou tě zabijeme, když jsem tady. Mrtvej. A mrtvej. Jo, už jsem si myslel, že je nemůžu prohledat. Chirurgické rukavice. Co nechápu, k čemu ti byly, ale co? Mají docela málo peněz. Jsme mohli vlastně vyjet, no nevadí. Chůze nás nezabije. Neřekl bych, kdyby to bylo daleko. Co to bylo za zvíře? Nevadí. Za to je taky docela dost peněz. AJ Gale, and who is this? Ajay Gale? One moment. Ah, Ajay. Right, I know who you are. I'm Gopal with the Golden Pass. We could use your help. My unit handles supply drops for the cause, but I'm short-handed here. The Royal Army is resupplying troops in the area. I'm sending you the coordinates for the drop sites now. Grab the packages before the Royal Army can secure them. What's in the packages? Supplies. Things we can use. Okay, I'll get your stuff. OK, tak tam teda jedem. Je to kousek. Snad jedu dobře, jo, jedu. To je ta mise, jak budeme muset jet s tím, jak budeme na tom nákladáku a on pojede a my budeme muset zabíjet ty nepřátelé, nebo co? Nebo to bude něco jiného? No, nevím. Oh shit. Dobrý. Ne, zase ne, zase. Nebo ne. Já tam dojdu. No, jsme tady. Já co s tímhle? Jsme měli jenom najít, nebo co? Ne. Co tady máme hledat? Ty zásoby asi, co? No. Jo, to je tohle. Tady jedem. A druhý bude tamhle. Hodně štěstí, díky. Je to aspoň kousek. Jo, tak tady trochu polezem. Zahákni se. A rovnou to vylezem. Já jsem tam nemusel líst, že ne? Ale jo. No zas tak daleko to není, takže tam půjdeme pěšky, ale kdyby to bylo nějaké auto, tak tam pojedeme. Nevím, proč mám ten luk. A chtěl mít u sebe tuhle zbraň. Ale zvířata nebudou snad na nás útočit. Do prči. Necháme na pokoji. No víte co? Cítněte.
Já vám dám mě otravovat. Típni hajzle. Rovnou sebereme i ty troly, které tady jsou. Jo. A pak půjdeme na ten. Na misi od Hurka, což je asi hlavní. Jo, tady to je. That's fantastic. Please hurry and deliver them to this location. Thank you. OK. Daleko to není. Máme na to 1,5 minuty. Wow. No, tak tohle se mi nepovedlo. Snad tam dojedeme dřív než se rozsekáme tady někde. Jeď normálně. No super. To už jsme tady? Jo. Jo, pěkně tady to mají schovaný. I'm here with your supplies. Thank you, Ajay. I'll make sure these get in the right hands. Just leave them at the door. I can't come in? We're preparing a top secret operation in here. Sorry, orders are orders. I can't let anyone inside. OK. Jak myslíš? Kolik už máme rovnou peněz? Zkušeností to dá kolik? Peněženka je téměř plná. Ale není plná. Takže co bychom si vzali? Likvidace a kradení. Tažení. To ne. To asi taky ne. Já nevím. Tak si dáme likvidaci odtažení. A rovnou i tohle. Tak. Cíl na mužce. To bych chtěla... Likvidace skrytu. Jo, tady to, ale na to potřebujeme ty vedlejší mise, no jo. Jo, řetězovou likvidaci, tu bych chtěl. Ale na to teď nemůžeme. Asi jsem nechtěl. Mapu jsem chtěl. A nebo víte co? Koukneme se na stanoviště. Řekli jsme, že půjdeme vedlejší mise, tak půjdeme v tomhle díle stanoviště. Hlavní si necháme na další. Můžeme se tam nějak naportit. Jenom sem. Já bych tady možná střihnul dojel tam a tam to pustil. Tak jo, já to teda za ně střihnu a uvidíme se tam, až u toho stanoviště. Dude, no! We did not just miss the action! We met? Man, I'm the cavalry, man. I was gonna roll him here like goddamn Clint Eastwood. I'm Herc. I heard about you, man. Taking names and writing checks out to kick your ass, man. That's why I'm here. Because you and me together, Golden Path won't know what hit them right in their faces. We are the Golden Path. Man, I do not understand what you are saying. I don't speak your language. I think what you meant to say is that the Royal Army won't know what hit them. See, we're the Golden Path. Dude, seriously? These guys have been giving me a lot of stank eye over the things I've been saying about the Golden Path, so that makes sense. Okay, new plan then. Preemptive cavalry, that's right. You need help, you call, we swoop in and help you, me or my, Golden Path buddies, that's right. You and me, man, doing improved tap bros, that's right, living the dream. Come on, punch it in. Boom! I went French fries, you stayed potato. That's all right. You kind of came in on the slow bus too, but you got there, so I got respect for that. I'm gonna see you around though, okay? Okay, let's roll, Golden Path, homie! Woo! Okay then. To je dement.
Operativní hra, jasně to vím. Dolnerské žetony, ok. Aha. Tak to nebyla žádná mise. Hurka. Já myslel, že je to nějaká mise, a ono ne. Ono právě, že když jsem tudy jel a na to stanoviště, tak se mi to zaplo automaticky. No, tak tam jedem na to stanoviště. Ale jak je daleko tenhle? A to není po cestě. Na tu zvonici půjdeme až pak. Nejdřív stanoviště, pak zvonici. Podle toho, kolik toho ještě dneska stihnem. Karma, jasně to vím. Řekl bych, že uděláme tohle stanoviště a to bude asi v tomhle díle všechno. Cípení. Oh. Jsou všichni? Jo. A vlastně bych mohl i nahrávat ty uživatelské mapy. To je docela taky sranda. Hlavně ty útoky. No. Ty mě hodně baví. Ale ty bych točil spíš, až tohle dohrajeme, nebo nevím. Ale to, jak byste ji chtěli vy. Hrajeme tudy, nebudeme si to zkracovat. Já bych teď spíš točil kampaň prostě. A pak až ty uživatelské mapy, až bychom to dodělali, dohráli. Nebo teď já to teda spřinu a dojedu tam, jak jsem předtím říkal. Takže jsme tady a jsme už na tom stanoviště, pokusíme se to udělat potichu. Jo, tamhle se jdeme, co mě málem všimnu. Kolik vás tu vůbec je. To nevím, jestli bych tam tím lukem dost přelil. Snad jich to nebude zas tak hodně. No mě to jedno, jestli jich tu bude hodně nebo ne. Stanice Kiratského čaje. Objevená oblast. Čaj si srandu. Fakt tím lukem bych se měl naučit smířit. Ne. Ne, další hajzl. Jo, tamhle. Kam jdeš? No jen pojď. Super. A tamhle poslední. Já ho přestřelil. Cípni. Ach jo. No nic, tak klukem to dělat furt nebudeme. No, tak ať je to aspoň trochu záživnější. Co to nemůžu přesto střílet. Kam jsem střílel, no jsem. Tím lukem jako sebrali jsme ten číp, super. Blížíme se pasnice, OK. Škoda, že nemáme granátomet. A se rovnou tady seberou ty česty, které tady jsou. Tady je jedna. No, pro ní teď nejdu. Do té vody. Vylez. Je tamhle seš. Headshot. Za headshoty a tou mačetou, když je zabijete, tak je víc těch zkušeností. Což je dobré. Ne. Prčit, nechtěl. No, není nikdo nahoře. Cipni. Sakra. Děláš si srandu. Voněl brokovnici, no. Ach jo. Já bych se to už měl naučit vážně hrát. No, nevadí. A teda, no podle toho, kde se objevím.
Jak je to daleko od toho stanoviště? No, jsme kousek. Tak. Pokus číslo 2. No a všichni jsou kde? No, můžeme jednat na slonově, nebo ještě ne? Ne. Kde mám? Tady mám ten luk. Ano, si je označíme a zkusíme to teda udělat potichu. A ne jako předtím. Nevšimne se nás. Mrtvej. OK, tak ty se to všim. Aspoň sem půjdeš a můžu tě zabít. Tak sem pojď. Najednou jich je tady hodně. Tak to ne. Mrtvej. Jo, on půjde sem, že jo. Musel si volat ty posily. Tak si rovnou vezmeme tohle a jdeme zabít. Mrtvej. No, už jsou všichni mrtví. Teď musíme počkat na ty posily, odkud zase pojedou. Po silnici, ale kudy, asi tam tudy. No. Ach jo. Cípni. Snad nás tentokrát nezabijou. No, měl bych se víc krejt. Už jsou jenom 3? Asi jo. Ne asi, ale určitě. Hele. Milej kukuč, super. Další mrtvej. Yes, konečně. A v dalším díle bychom se koukli teda na ty hlavní mise. Takže abych to teda už tady ukončil, já mi tady prohledám. Já to teda tady ukončím, no. Nebo ještě ne. Prohledáme všechny. Ach jo, vylez. Ty vole, nemůžu s tím jít to pryč. A teda s váma loučím, dávejte lajky, odběry, můžete dávat komenty, za dobrý komenty určitě budu rád a posílejte to svým kamarádům, tak se mějte a zatím čau. A v dalším díle bychom se teda pustili na ty hlavní mise. Tak se teda mějte.